usínám, chtěl bych se vrátit o nějaký ten rok zpátky, být zase malým klukem, který si rád hraje, který je s tebou. Zase malým klukem, který si rád hraje, který je s tebou. Klidný večer, milí posluchači. Nikdy jsem si nemyslel, že budu točit tento díl 9. Je mi to strašně líto, ale v neděli 4. prosince zemřel největší český rockový kytarista a bez nadsázky kytarista při nejmenším evropského formátu Radim Hladík. Je to pro mě o to bolestnější, že jsem Radima znal od svých 10 let a 40 roků jsme se i osobně stýkali. S kamarády jsme jezdili za Radimem do jeho pražského bytu na Vinohradské ulici a on nám přehrával nové nahrávky, které s Blue Effectem natočil. Byl pro mě největším hudebním idolem a zůstane až do mé smrti. Moc ti za všechno, Radime, děkuju. Budeme dnes také poslouchat nahrávky z mého archivu a tak omluvte jejich kvalitu. Jsou staré bezmála 40 let. Někde jsem vybral jen nejslavnější Radimova sóla. Na úvod to byla skladba Sluneční hrob a před vzpomínáním s několika muzikanty a kamarády si ještě poslechneme koncertní verze skladeb Čajovna a Ej padá padá Rosenka z roku 1979. Thank you.
telefonu mám výtečného kytaristu Miloše Švece, kterého posluchači znají třeba z kapely His Angels. Miloši, jak by se zavzpomínal na Radima? No, ahoj, zdravím. Je to smutná zpráva. Odešel jeden z nejstarších kytaristů, naprostá legenda. Myslím si, že odměl celou řadu možná generace kytaristů. A asi nejen kytaristů, protože prostě tam v tom případě ta pod měla daleko širší záběr, než jenom hra na kytaru. Mám jednu vzpomínku, bylo to už je to hodně let, to začátek 90. let, já opět začínal a nějaký kamarády jsem se dostal k Radimovi a on mi poskytnul jednu jakoby lekci hraní na kytaru, bylo to tenkrát tady v Českých Budějovicích na pokoji v hotelu Zvon. A dneska to vzpomínám, protože bylo to krásné setkání. Já jsem byl mladíček úplně vyukanej, poprvý s velkou osobností. A tak jsme asi hodinu jsme prostě hráli. A musím říct, že určitý věci, který mi tenkrát ukázal a řekl, chce důležitý, tak využívám do dneška. Takže to mi zůstalo a zůstane dál prostě krásná jedna hodina, nikdy na to nezapomenu. Bylo to skvělý a skvělý člověk. Tak ti, Miloši, moc děkuju za hezkou vzpomínku a měj se hezky. Ahoj.
Na telefonu mám Pepu Havlíčka, slavného to českého bubeníka, který s Radimem v Blue Effectu strávil více jak 4 roky. A ahoj, Pepo. Ahoj, ahoj, Milane. Vím, že je to taková nepříjemná věc, tohle to každýho to z nás zasáhlo, ale přece, jak by si na Radima zavzpomínal v krátkosti? No, prosím tě, bylo to takový nečekaný, no. Já jsem přijel z Vansdorfu z koncertu, měli jsme s Primitivem koncert ve Vansdorfu v sobotu, ráno jsme přijeli a najednou v 10 hodin se to dozvěděl, že mě vzbudila žena, říká, že Radim je umřel, jako tohle. No, ale tak na Radima vzpomínám samozřejmě v dobrým, no. Prožili jsme spolu velice hezký chvíle i zlý chvíle s muzikou, že jo, a v podstatě jsme spolu dávali dohromady ten nový Blue Effect, jo. Protože když jsem hrál s Jirkou Schillingerem, Jirka se zabil vlastně, takže to už jsem ti asi jednou říkal, že ano. Vlastně odešel vlastně Kubeš s Kavalem, že jo, k Semelkovi a k Čekovi. No a zbyl Radim v jedné kapele, já jsem zbyl v druhé kapele, že jo. No tak jsme se dali dohromady a vlastně jsme nacvičili repertoár, jsme dohromady muzikanty, to trvalo asi půl roku. No a pak jsme asi rok zkoušeli ještě u mě, ještě doma v obejváku a pak jsme vyjížděli a byli jsme rovnou do toho Ruska na 2 měsíce hrát. Tam jsme se to ohráli, že jsme s Petrou Janou se jí doprovázeli vlastně a půlku koncertu jsme hráli s ní a půlku sami. Což bylo super, že jsme si otestovali. No a vlastně premiéru jsme měli u vás v Písku, že jo? Ano. No. Radim mi dával volnou ruku, já jsem si dělal basu bicí prostě, on si dělal kytary, co se týče jako zkoušení a aranžování, jakoby takovýho, no, že všechno jsme dělali na koleni doma prostě, zaživo, jak se říká. Nějaký nápad byl a to se rozdělalo celý a udělal se píseň, no. Bo textoval to všechno Pavel Vrba ano, všechno textoval, ano. Samozřejmě, no, takže to, no. A vlastně výsledek z té doby, co jsem tam hrál s ním, tak to byla ta Něžná a Zahadaj malý. To je jeden single vlastně. No. No a my si teď pustíme, přehrajeme skladbu Pamětník svých atmosfér, alespoň část skladby. Takže já ti Pepo moc děkuju za vzpomínání a já myslím, že budeme na Raděma myslet pořád a on se na nás taky bude ze zhora dívat, takže... Určitě. Díky moc a měj se moc hezky. Ahoj, Milane, ahoj, čau, ahoj. Ahoj. Děkuju. A já dnes o tom filmu málo vím. Jen to, že kluk tam s holkou krabičky hráli si. Na stole víno a na zdi podkovy. Proč já si jít do tmy?
pár slov mi řekl i slavný kytarista Andonis Tsivopoulos. Mě ta věc, no, my jsme spolu byli před rokem a půl, hráli jsme spolu celou kapelku Jimmy Jack, tak jsme spolu hráli ve Valmezu a jako dělali jsme před kapelu, no a už tehdy mi tam radím říkal, že je na tom nějak blbě zdravotně, ještě to nebylo si ta šapá hruza, no ale prostě ho bylo to takový, no. A jinak, kdybych to teda začal jako by od začátku, no, tak v podstatě jako teenager, když mi bylo nějakých 15, tak jsem vnímal Radima, že vlastně jel tehdy Matadors, no a byl to samozřejmě jeden z mála kytaristů, od kterého se tehdy člověk mohl něco naučit, že? Pak jsem ho párkrát viděl, samozřejmě potom už nová kapela, už potom už byl ten Duetek, kde byl vlastně Váďa Mišík, no a samozřejmě, kdo se neučil skladbu, že Sluneční rok, že samozřejmě každý se drtil to solíčko a vůbec jako bylo se prostě od něco učit, no, asi tak nějak, no. Pozdější době už potom, to jsme se občas i jakoby vydali, protože tady jsem hral s tou Věrkou, no a měl jsem tam teď takovou jednu jakoby vzpomínku na něj, když někde jsme se potkali na liže, nějaký 79. rok a já jsem si tam hrál na svého maršala a on chudák mi říkal, no, hodně čepa, ty si to hraješ na svoje a já jsem si tady musel bohužel kutit nějaké vokce a vůbec to nehraje, no. Byl stále takový smutný, no. A pak jsem ještě slyšel takovou nějakou hlášku, že to je někde o mně řekl, že při cíbu zahraje i na koště, no. Tak to mě potom jako hodně pobavilo a jsem si říkal, tak asi už možná i mě občas někdo i jakoby zná, no. To byl nějaký ten 79, 80, no. Jo. A jinak jsme se samozřejmě párkrát potkali potom na festiácích a musím říct, že to prostě s ním bylo vždycky super, jako to byl člověk, prostě sympatiák, non plus ultra. Kdykoliv jsme se bavili o kytarkách, na co hraje já, prostě bylo vidět, že ho to stále baví. Byl sice starší kluk, ale pořád prostě paráda, no a prostě vynikající člověk. Kdykoliv jsem se s ním potkal, tak to bylo fajn, jako a je mi to prostě moc líto, no. Bohužel, no. Stalo se. No. Křídla mám a letím výš a výš, ocitám se v století, v němž je k lásce blíž. Co je v nás?
Na telefonu mám rockovou legendu Romana Dragouna. Je to taková smutná věc, opustil nás Radim Hladík. Mohl by si v pár větách na ně zavzpomínat? No, já jsem si samozřejmě Radima strašně vážil. Letos, co jsme se potkávali 35 let na různých bodích a dokonce jsem si měl na kloboučka, na několika kloboučkách. Byl to strašně laskavý člověk, který se zajímal o duchovní věci, byl obrovský pozitiv. Dneska se žádnou legraci a bude to pochopitelně úžasný kytarista. Já si myslím, že na rozdíl od spousty jiných muzikantů udělal hodně práce a že tady to hodně zbude a myslím si, že už je pán na Boha, protože kdyby takhle krásný člověk být, tak... To si je hezky. Myslím si, že už se na nás ze zhora dívá. Tak já ti, Romane, moc děkuju za hezký slova a měj se hezky. Ahoj. Já taky děkuju, Milanku, a přeju všem posluchačům Rockrádia požehnaný Vánoce a zdraví na celý nový rok. Díky. As I watched the rising sun, I see a new day just begun. Thinking about the sacrifice, wondering how to pay the price. Now my world is growing cold. Why don't you tell me for a little while? Why?
taková zapeklitá historie s tou deskou. Jo. Tenhle krásný obal. Ta deska původně, objednávka byla od Artie, že Artie jako by chtěla moji profilovou desku na export a že když ji teda nahraju a nahraju ji podle jejich teda představ, tý Artie, takže za to oni vymůžou u Suprafonu, aby vyšla deska kapely se zpěvem, ze vším všude, že jo, to mělo být. Takže desku jsem udělal, mimochodem ta cizí má docela dobrý obal. No a když se deska nahrála, tak pan Suprafon řekl, že proč bychom točili další, když můžou tuhle převzít. I převzali ji, že jo, takže desku jsme neměli. A tady bylo přímo diktováno, jako ten tam bude hrát na to a ten tam tohle hrát nebude. Takže ta deska je trošku jinak, než bychom si představovali. Hlavně, že tam není zpěv. Ale k tomu obalu. Pan Suprafon měl návrh na tenhle obal. My podle autorského zákona, podle paragrafu toho a toho, jsme řekli, že ten obal nechcem, protože na to je zákon, že autor, když nechce mít obal, tak mu ho nikdo nesmí vydat a jako napsali jsme dopis doporučený a všecko by platný. Deska vyšla v tomto obalu. Takže jako nezáleží na nás, jaký jsou obaly, nezáleží na nás v podstatě i co na těch deskách je, protože do toho mluví spousta lidí. Ku příkladu, když je strom na fotce, tak nesmí vítr foukat zprava, musí foukat zleva. Ale to jsou skutečnosti, opravdu to zabíhá. Záleží pochopitelně na těch lidech, kteří tam sedí u toho. Když je tam chytrý člověk, tak jako to takhle daleko nezaběhne, no, ale jsou tam i tací, kteří si všímají, tady jako ten kouř jde přímo nahoru, takže to snad je. I když mohlo by, při troše dobré vůle by to mohlo vadit. We'll be right back.
mikrofonu mám Teresku Electric Lady. Ahoj, Teresko. Ahojky, Milané. Já jsem tě chtěl jenom poprosit o pár slov o Radimovi, který nás v neděli opustil. No, já jsem z toho úplně zděšená z té zprávy samozřejmě, protože já jsem věděla teda, že je dlouhodobě nemocný, ale přesto mě to strašně zaskočilo a jsem z toho fakt strašně smutná, protože tak úžasný člověk, který jsem měla teda čest poznat a párkrát s ním mluvit během koncertu, kdy jsme se jako míjeli, tak opravdu úžasný človíček, skvělej, pokornej, báječný, excelentní muzikant a no je to hrozná rána, no, takže nevím, co k tomu mám dál říct, protože je to fakt hrozně jako smutný, že někdo takový jídle kvalit prostě umře a je tu málo takových muzikantů, který by vůbec jako měli šanci jít v jeho stopách a vlastně udělat podobné věci, co dokázal on, nebo v podstatě, co on vlastně dělal. Je to hrozně těžký, no, je to... Tak já vím, těžko se o tom mluví. Já ti moc děkuju, Teresko, za těhle pár vět a přeju hezký den. Děkuju ti, papa. Ahoj. Ahoj.
Dalším hostem je známý básník a výtvarný teoretik M. Zahrádka. Ahoj. Ahoj, ahoj. Tebe vlastně v roku 2010 Radim doprovázel v Praze při výstavě obrazu Ládi Poláka na kytaru. Jak by se na Radima zavzpomínal? No, je to, jeho smrt mi pochopitelně hrozně mrzí. No, znali jsme se leta letoucí a vždycky byl takovej mírnej, pohodovej člověk a ta jeho kytara byla úžasná. No, tady jsem četl nějaký ty básně tady s Milanem Princem a tenkrát on říkal, Radim, ty Milanovo věci jsou takový rytmický a tak, to se mi dobře hraje. Ty Zahrádkovo věci jsou takový, jako když by to vítr rozfoukal a tak jsem si hrál to svoje. No a tak já jsem si říkal to svoje, Radim si hrál to svoje a lidi byl spokojen. A ještě se Radim usmíval. No, on se vždycky usmíval, když hrál. Že jo? Tak nějak to bylo. Tak já ti moc děkuju za tou vzpomínku a taky bych rád projevil soustrast Zlatušce a dětem Radima. Já též. Celé město je dnes smutné, smutné parky, smutná pláž. A já smutím preukrutně, a já smutím preukrutně, a já smutím preukrutně, a já smutím preukrutně. Chodím k tebe, keď ma voláš, chodím aj keď nevoláš. Chodím k tebe, keď ma voláš, chodím aj keď nevoláš. Chodím k tebe, keď ma voláš, chodím aj keď nevoláš. Dalším hostem je známý fotograf a dnes už je kameraman Jan Vávra, tvůrce mnoha hudebních bukletů. Ahoj, Honzo. Ahoj, Milané. Jak by si zavzpomínal na Radima? No, především bych chtěl říct, že samozřejmě mě ta zpráva zasáhla tak jako mnohé z nás. A je to zpráva samozřejmě smutná a každého, kdo měl rád, jeho hudbu se, myslím, hluboce dotkla. Já jsem neměl, bohužel, v životě tu příležitost, abych se s Radimem někde setkal nebo potkal osobně. To se bohužel nestalo, přesto jeho hudba, jeho tvorba ke mně velmi výrazně dolehla. Už jako mladý chlapec
jsem měl možnost sledovat ten vývoj té big beatové hudby tady u nás a musím říct, že když se vysloví jméno Radim Hladík, tak já prostě mě naskočí okamžitě Matadors a slyším tu zbustrovanou kytaru, jo, to prostě tak nějak neoddělitelný, ale jeho dráhu jsem samozřejmě sledoval i v Modrém efektu a v dalších projektech až po ty folkové. A myslím si, že Radim umřel, ano, zemřel, ale jeho odkaz a jeho dílo tady zůstává pro nás, pro všechny, kdo to chceme vnímat. Honzo, já ti moc děkuju a měj se hezky. Ahoj. Ahoj, ahoj.
Mám u mikrofonu Leška Semelku, dlouholetýho Radimova spoluhráče. Ahoj, Lešku. Ahoj, Milane, nazdar. Mohl by si jenom pár slovy přiblížit Radima Hladíka, co jste spolu prožili? No, tak to víš, teď se mě mluví velmi těžce. Mě to všechno vlít, ale já na Radima musím vzpomínat v dobrým, samozřejmě. A já díky tomu, že jsem vlastně dostal od něj tu nabídku do Perfektu kdysi, tak jsem se dostal, tak říkají, do té první ligy Big Beatový, že v Československu. No a prostě kdo by nevzpomínal rád na to, co jsme potom dělali, to Alba Svět hledačů, 33 000 koncertů. Takže pro mě to bylo období nejlepší vůbec v muzice, co jsem ten svůj život prožíval. No a je to hrozný. Je to takový, že se s tím nechce smít. A bylo jak ale všude byly nějaký výzvíše, co se o tom mluví. Já vím, no. Nějaký takový ty hrozný škrty, ale pak najednou zjistí, že je to opravdu zbytečný a malicherný takový věc, že vůbec to není podstatný. Podstatný je to, že takhle blízko ten člověk a to se ti nechce, že je to možný, takhle, že se stane. No. Tak já ti, Lešku, moc děkuju, měj se hezky a ahoj. Tak to bylo malé vzpomenutí za Radimem Hladíkem. To, co pro naši muziku udělal, je něco obrovského, takže vzpomeňme si na něj a mysleme na něho, on už se na nás ze zhora dívá. Příští týden pohovoříme s Danem Horinou o novém albu skupiny Merlin. Hezký večer vám od mikrofonu přeje Milan Prince.